16 elitních bojovníků z Evropy. O prize money 1 milion eur. Začínáme už 4.3. v Ostravě. Oktagon poprvé zamíří do Bílé sever. 15.4. Home Credit Arena Liberec. Rafael Kratos Xavier versus Pavol Langer. Zápas poloťažké váhy jako remeň. Už delší dobu si v oktagonu brousí zuby na titul, když o něj ale mohl Rafael Xavier v létě zabojovat s Vémolou, odmítl. A tak musí brazilský pistolník se zajímavým životním příběhem na svou druhou šanci čekat, respektive o ní zabojovat. Xavier poráža v oktagoně jedného supera za druhým. Pavol Langer, slovenský běc, obor, který se nebojí žádné výzvy. Ten už v minulosti mnohokrát ukázal, že není radno ho podceňovat a že i žebříčkově lépe postaveným soupeřům dokáže v zápase pořádně zatopit. Langer bez váhání vzal zápas proti Petráškovi, avšak z toho nakonec zišlo a tak bez mihnutia oka zobral aj Rafaela Xaviera. Pavol Langer na Slovensku po Attilovi Vegovi najlepšia poloťažká váha. Skalp Xaviera by ho navíc mohl posunout ještě výše. Pavol Langer zápasil v roku 2013. Zajímavosťou je, že ho prvý super v kariére byl Mahmud Muradov. Tichá voda z Košic má 9 ukončení před limitem ze svých 10 vítězství. Dokáže teď ukončit i favorizovaného Xaviera a stát se vůbec tím největším překvapením mnichovského turné? To uvidíme. Jako prvý nástupuje jedenáctka poloťažké váhy Pavol Langer. Posledné dva zápasy prehral na body s veľmi ťažkými supermi, so Škvorom a s Montaňakom, ale s obidvomi ukázal naozaj kvalitu. Bol im veľmi vyrovnaným superom a dneska ho čaká ďalšia veľká výzva. Potom je Rafaela Xaviera, čiže tento chlapi z Košic nemá problém nastúpiť proti komukoľvek. Je vždy pripravený a ja osobne sa na tento zápas naozaj veľmi teším. Na Fight Matrixu 139. místo pro Pavla Langera v poloťažké váze. A toho už je příčka, která opravdu je hodně, hodně vysoko, ale samozřejmě Rafael je v první 80. světových poloťažkých váh. Nicméně Rafaela už jsme hodně dlouho neviděli. Vypadnul z toho zápasového tempa, narodilo se mu druhé dítě, jestli se nepletu. Měl taky nějaké to zranění, takže je to otázka, jak moc rychle chytne to zápasové tempo, které vlastně se přerušilo po zápase s Lazarsem, což je březen loňského roku. Přesně po roce tedy nastupuje, zatímco Pavol Langer během toho jednoho roku stihnul doma vyhrát v Košicích. Prohrál s Danielem Škvorem rozhodnutím po velmi zajímavém zápase a tvrdém. Víme o něm, že prostě vytrží téměř cokoliv a dnes nastupuje do 7. zápasu v oktagonu. Pro Lafayette je to 5. zápas v oktagonu. 4 zápasy, 4 vítězství, 3 ukončení a jednou na body. No, som zvedavý na to, ako si spomínal, ako sa vráti do toho zápasového tempa, pretože Pavol Langer, ako si spomenul, zvíťazil v Košiciach s Lukym Dvořákom, ktorého ukončil a potom mal dva naozaj plné 15-minútové zápasy s tými najlepšími tej poloťažkej váhe, s ašpinantami, teda na tie najlepšie pozície, a to so Škvorom a Montaňakom. Jeden je skvelý postojar, druhý je skvelý postojar aj wrestler a Langer im bol naozaj vyrovnaným superom, čiže on je úplne v inom zápasovom tempe ako Xavier. A Xavier je v úlohe favorita, čiže nemá tú pozíciu úplne jednoduchú. Všetci očakávajú, že úplne jasne zvíťazí v tomto zápase, ale jeho pozícia teda vôbec není zavedenia hodná.
jak říkáš. Připravoval se znovu s Johnny Walkerem v SBG a také samozřejmě v Berlíně. Johnny, tam ho vidíte v záběru, je tady se svojí přítelkyní. Oba mají vlastně o hodně menší dívky, které jsou jim tak po prsa. A oba dva říkají, jo, oni nám zachránili život. Johnny Walker mi včera na večeři představoval svoji přítelkyní Taru. Věčně usměvaní, věčně nějaké ty vtípky. Johnny jsem pak potkal ještě ve 14:02 na recepci. Říkám, dneska máš pohodu, jo. Říkám, OK. Tak Rafael Xavier, 4 zápasy v oktagóne, 4 víťazstva. Dnes nastupuje do svojho 5. zápasu. A ak by on zvíťazil, naozaj by sa veľmi približil už tej titulovej šanci, ktorá mu bola ponúknutá už proti Carlosovi Webolovi, ale povedal, že v tom čase nebola tá situácia v jeho osobnom živote taká, aby sa mohol 100% pripraviť na takýto veľký zápas, na takú veľkú výzvu. Tak opäť bude musieť v nejakom jednom, dvoch možno zápasoch ukázať to, že tú titulovú šancu rozhodne nárok má. Tu navidíme 31 rokov, má 197-196 cm, 11 víťazstiev versus 10, ale na tým svojte Xavier obrovským favoritom a uvidíme, ako naloží. Ladies and gentlemen, our next bout is light heavyweight bout. It's scheduled for 3 5-minute rounds. And the referee in charge in the octagon is Gerd Richter. Let me introduce you both fighters, and we will start in the blue corner. He is 31 years old, stands 196 centimeters tall, weighed in at 93.3 kilo. Represent MMA Psycho Team Košice, and the coaches in his corner are Martin Božík, Michal Bodnar and Vladimír Sabo. He has a professional record of 19 fights, 10 wins and 9 losses. Fighting out of Slovakia, in the blue corner, Pavol Langer. In the red corner, he's 31 years old, stands 197 centimeters tall, weighed in at 93 kilo. Represent Sayato Performance Gym. And the coaches in his corner are Amir Tarmizat, Payan Etasami and Matias Severk. He has a professional record of 17 fights, 11 wins and 6 losses. Fighting out of Brazil, in the red corner, Rafael Kratos Xavier! Gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. Step back in your corner. No a začínáme zápas Xavier versus Langer. Pre Xavier je extrémne dôležitý zápas, ak teda chce pomýšľať na titulovú šancu. Tímhle jsem snad ještě nevyhrál, neviděl v MMA nikoho vyhrát. Tímhle kopem, nejblíž tomu byl vždycky s Axkickem. Někdo, kdo se předtím věnoval samozřejmě Kyokushin karate. No, to byl velmi nepříjemný kop na koleno Langera. On ještě dokázal povolit. Autor tohoto kopu se vrací, John Jones. Nenáviděný kop, který víceméně on proslavil, to prošlapování přední nohy.
Hodně často se diskutovalo, jestli to nezakázat, že z toho jsou nějaké ty zranění, ale nikdy se to nestalo. Obezřetný začátek s obou stran. Ty ponožky na straně Xaviera museli projít samozřejmě kontrolou. Není to příliš časté v MMA, že se to dovolí. Je vidět, že Xavier má respekt z toho, co Paul Langer umí. Snaží se udržet ten zápas v maximální možné vzdálenosti. Paul Langer je ten člověk, o kterého se otřete a bolí vás to. Je to takový ten typ člověka, kterého občas v životě potkáte při jakémkoliv sportu, že když do něj vlítnete náhodou nebo úmyslně, tak prostě se zraníte a on tam stojí a vlastně se nic nestalo. A je vidět, že Rafael skutečně potřebuje trošku získat jednak zápasové tempo a jednak si načíst Pavola. Nechce se pouštět do žádných velkých akcí, tak jak jsme u něj byli zvyklí vídat, že v tom prvním kole býval hodně agresivní, teď jsem si nevšiml, jestli to koleno dopadlo. Spíš bych řekl, že ne. Já myslím, že Langer to skoro očekával a hněď to chce využít na to, aby prenesl souboj na zem. Langer je naozaj velmi silný wrestler a wrestling a grappling je mu velmi blízký. Vidíme, či se mu podarí dostat Xaviera na zem, po případě ho tam nějak udržet alebo ohrozit. Xavier to pěkně pretočil. Chcel se tam o zakručení Langerovej nohy, ale to zatiaľ nevyšlo. Ale vyzerá, že tam má ruky pevne spojené, pekne tam pracuje tou hlavou. Langerovi tam nedává moc priestoru. Teraz už sú tie ruky rozpojené, uvidíme, či sa Langerovi podarí buď pretočiť Xaviera, alebo nejakými underhookmi vyťahnuť a rozviazať. Dobré koleno Langera znovu. A drží Xaviera, jde vidět, že v té síle si s ním rozhodně nezadá. A to kolo se řítí ke svému konci a zatím zdaleka nezná svého vítěze. Tohle koleno bylo na hranici. A Xavier poznává sílu Pavola Langera, která je nemalá. Co teď? Xavier zakročil Langera, tento zkusil ještě otočit na druhou stranu, ale nepřetočil svého soupeře a teď je tedy pod ním. No a Xavier nám už ukázal v svých předchozích zápasech, že ten ground and pound bude mít naozaj tvrdý tými lakťami. Langer mu tam zvezuje jednu ruku, snaží se ho kontrolovat. 35 sekund do konca prvého kola. Ale se Xavierovi nepodarilo stať v té horné pozici tak, aby mohl rozkutat nějaký ground and pound. Langer to tam šikovně zvezuje, teraz tam byl první pokus o lakeť. No, Langer na zemi je extrémně těžký soupeř, to není nic jednoduchého. Dokáže vám tam zdorovat naprosto všemu. Oh! Teď jsem tam zaslechl, jako kdyby ten loket propadl. Langer ale okamžitě odpovídá. No. Nevidím tam žádnou tržnou ránu, takže štěstí pro Pavola. Docela by mě to zajímalo, jak to vypadalo ve spolené záběru, to se možná za malou chvíli dozvíme. Zajímavé první kolo, takhle velmi na začátku pomalé, pod možná překvapení pro Rafaela, že Langer rozhodně nebude nějaký koláček zakousnutí. No tak Langer je silovo vždy velmi dobře připravený. On je taky, jak hovoríme, dieselový motor, on jde stále v jednom tempe, ale dokáže v něm jít celé tři kola. Tu na vidíme to koleno, které nedopadlo, Langer ho hned se pokusil chytit a využít to, ale Xavier to tam ještě ubránil. Nakonec tam pekne Xavier tou nohou, takým háčikom podržal Langerovi tu nohu a dostal se do té horné pozície. Tu je ten lake, čo si spomínal, nakonec to tam ještě Langer dokázal nějak zablokovat, takže nedošlo tam žádnému katu.
Druhé kolo. Samozřejmě low kick na přední nohu je důležitý z obou stran. Tím to Langer, kdo ho kope možná o něco víc. Xavi je teď vyměnil střech na levou zadní. Oba ruce nahoře, oba dostatečné vzdálenosti. Tvrdý low kick. Tak zatím prvá minuta druhého kola byla taká vzájemná spoluroťukávačka, stále si to viac menej zameriavajú, většinou tam dominují ty low kicky. Pomalé jedničky. Zatím ani jeden nespěchá za vítězstvím. A především u Rafaela mě to překvapuje, protože vlastně je to on, kdo riskuje. Langer se kdykoliv může trefit a Rafael bude mít problém. On by měl být tím, kdo chce si šáhnout na titul. Chtěl dát jasný vzkaz, že je jasně titulovým vyzývatelem nebo tím příštím jeho držitelem. Ale tohle není ten výkon, který jsem si chtěl předvést a který by asi od něj všichni čekali. Blbiny tady už jeden brazilec dělal a trošku na to doplatil. Teď tvrdým roundkickem na to doplatil Rafael. Zkouší vylákat Langera z jeho ulity. A Langer má 100% jasný plán a ví, co vlastně chce udělat. Čekám, že v momentě, kdy se do něj Rafael trošku opře, tak jej zkusí dát na zem. No, máme za sebou polovicu druhého kola a zatím je to... Jsem povedal, že je oveľa opatrnější jako to prvé kolo. Je tam menej akcie. Moje borci jsou viac menej v strede oktagóne. Vymeňajú si tam také jednotky. Ještě tam nedošel nějaký pokus a tam bol tapak od Xaviera, uvidíme, a Langer sa prvýkrát pokusil o takedown, uvidíme, či sa mu to podarí. Už to tak vypadá. Langer ho bere pod seba, tentokrát sme v opačnom garde, Langer je v hornej pozícii, je v half garde, čo je dobrá pozícia. Uvidíme, ako dokáže na Xavierovi pracovať, či tomu sa podarí postaviť, alebo sa bude o to minimálne snažiť. No, nepříjemné lokty od Pavola Langera. A je daleko aktivnější, než byl Rafael v tom momentě, kdy měl pod sebou Pavola. Bylo to vidět přesně tak, jak jsem říkal, že Pavol čekal na tu šanci ponořit se pod ruce a nabrat na rohy svého soupeře. Už je v gardu, takže ta pozice je notně lepší pro Rafaela, ale úspěšný takedown, pak dobrá práce a jestli tam udrží kontrolovat Rafaela, tak klidně i kolo pro Pavola Langera. Uvidíme, Rafael zkouší ze sebe dostat dolů. Langer si zatiaľ drží tú pozíciu. Garde snaží sa tam byť aj aktívny. Xavier sa ho snažil otlačiť nohami, ale Langer to zatiaľ kontroluje z tej hornej pozície. Uvidíme, či sa mu podarí ju vylepšiť, prípadne pasnúť to, ale... No, bavili sme sa o tom, že Pavol Langer proste není pro nikoho lehký soupeř. Že to často vypadá a lidi ho rádi podceňují, ale tady zažívá tu nepříjemnou medicínu. Tohle kluka z psychotýmu Košic, Rafael Xavier na vlastní kůži. A kruček po kručku si Langer podle mě tohle druhé kolo pro sebe ukradl. Tohle už nestihne určitě Rafael utáhnout.
No, myslím, že to kľudne môžeme mať 1-1 po dvoch kolách. A uvidíme, čo nám prinesie tretie. Každopádne Pavel Langer sa pekne ponoril do takedownu, zobral Xaviera pod seba a dokázal ho tam kontrolovať do konca druhého kola. Vidíme zábery. U nás tam presne Langer ponoril pod Xaviera. Dal tam doublek, zobral ho pod seba a od tohto momentu dominoval z vrchnej pozície tomu druhému kolu. No a uvidíme, ako sa bude vyvíjať tretie kolo. No, Xavier 1-6, Langer 2-2. Ten kurz na začátku byl extrémně jiný a ti, kteří vsadili na Rafaela, se teď asi docela doma potí, anebo tady v hale, protože Pavel Langer chytil ten zápas za správný konec provazu a nenechal vlastně Rafaela rozjet. Ten se o to ani nějak zvlášť nepokusil, buďme k sobě upřímní. A tenhle ten styl zápasení Langerovi vyhovuje. Je natolik zkušený, že vidí jeden, dva údery, nedostává se nějak extrémně pod tlak, pletivo je jeho, tam si s Rafaelem nic nezadá. A jakmile dostal Rafaela pod sebe, tak jej tam relativně v pohodě udržel přes 2 minuty. Takže i pro Xaviera je to trochu rebus, co teď dělat ve třetím kole. High kick přes obě ruce. Rafael může být trochu už unavený, jak jsme říkali, je to 12 měsíců, co naposledy stál v oktagonu. Zdá se mi, že dobrý úder na spodek, že to pro Rafaela fyzicky začíná být docela výzva. No uvidíme, jak bude takýto pasivní, že to bude o těch jednotkách, dvojkách. Počítám, že Langer si opět počká na nějaké ponorenie. A ak dostane, a už jsme tu. Zachytil první možný kop a podívej, už je... Oh, tak tentokrát se Rafael zachránil. Vreme aj pouk, reklamuje. Odřeme neumyselný. No, Rafael má o čem přemýšlet a Pavel Langer není daleko od senzace. Ten oddechový čas teď možná dělá svý spíš problém v hlavě. Rafaela Xaviera. Geldrichter volá doktora. Myslím, že Rafael ukazuje, že je v pořádku. Všechno je v pořádku. Pojďme se na to podívat. Tady bude to stávání a pravděpodobně otlačení Langera. No, tak tam nic nebylo. Tak, vypadá to, že budeme pokračovat. Nic jsme tam neviděli. Těžko říct, jestli se nestalo něco předtím na zemi, ale jednoznačně při tom stávání se nic nestalo. No a Xavier cítí ten tlak toho neporaženého zápasu z jeho strany. Což samozřejmě bude nutit trochu víc útočit a Pavel Langer může čekat na chybu. Teď už ví, že dostat Xaviera na zem pro něj je, nechci říct, že jednoduché, ale naprosto v pohodě možné. Taky se o to snaží okamžitě. Langer má brutální sílu a podívej se, dokázal vlastně relativně nástup z ničeho dotáhnout do úspěšného takedownu a tohle může být klíčový moment celého zápasu. Halfguard. Tak to je doslova do písmene šok teď v potichlém mnichovském audiodomu, kdy Pavel Langer směřuje k největší senzaci tohoto večera. No, Langer ukázal naozaj buldočiu silu, chytil tam, on tam chytil aj taký zdvihák od Xaviera, ale cez to všetko išiel ďalej. Dotiaľ tej takedown je v hornej pozícii.
No a na Xavierovi, aby si tu pozíciu vylepšil, aby sa pokusil postaviť, pretože Paul Langer bude byť tiež veľmi nepríjemný, ťažký. No ale výborné, Xavier sa postavil a má 2 minúty 20 sekúnd na to, aby niečo s tým zápasom urobil. No, tohle bude žiletkový zápas zatím. O jeden, dva údery. To je na jednu nebo na druhou stranu. Damage ani na jedné straně rozhodovat asi zatím nebude. Agresivita, těžko se přiklonit za mě na jednu nebo druhou stranu. Xavier možná rozjížděl víc kombinací, ale nic zásadního. Tak, zatím to směřuje k tomu, že jedna strana bude hrozně zklamaná. A kdyby to byl Rafael Xavier, tak to je konec velkých snů a plánů. Krátký úder, myslím, že Rafael to má plné zuby, vůbec není schopný nějak vystartovat, udělat něco rychlejšího. A především mu hlavou běží neudělat chybu, podle mého názoru. Přesně, to jsem chtěl povedat, že Langer ho donutil k tým pochybnostiam v tom stand-upe, protože výborně vie načasovat to ponorenie do toho takedownu. Vie, že ho vie dostat na zem. Xavier to má v hlave, že v podstatě ani jeden pokus do takedownu neubránil. Rafael teď koukal na hodiny, postavil se naproti té velké obrazovky, která tady je na čtyřech místech v hale. Viděl, že ještě něco přes minutu a udělal kroky zpátky. No, je to o jednom podařeném útoku, myslím si, v těch posledních 60 vteřinách. Je toto drama zápasu trošku z ničeho. Vlastně, když vaříš z mála, tak to musíš uvařit sakra dobře, efektivně, aby z toho něco bylo. Rafaelovi se to nedaří, ani Pavel teď nezasahuje správně. Ale jeden dobrý takedown a k tomu pár úderů na zemi, to kolo rozhodně můžou pro ně ukradnout. A přiznám se, že nevím, za co by to třetí měl dostat Rafael. No, uvidíme, a Paolo se právě ponoril. Má tam doublek. Langer to načasoval ve správnou chvíli. Bere Xaviera znovu na zem. Přeleze do halfguardu, Xavier kouká na hodiny. Tohle je úplně signifikantní, jak vlastně v tuhle chvíli přišel na to, že ten zápas možná ztratil. Pavel Langer za malou chvíli možná porazí Rafaela Xaviera. No, tak uvidíme, jako to viděli podobí rozhodcovi. Langer si to krásně načasoval, přesně to, co si vzpomínal celou poslední minutu, že jeden takedown na kontrola to může rozhodnout. Langer to načasoval 28 sekund před koncem třetího kola, dostal Xaviera pod seba, skončil v té horné pozici a uvidíme, do jaké míry to ovlivní rozhodnutí podobí rozhodcov. Rozhodně Pavel Langer se směje málo kdy a tady z něho doslova stříkají emoce štěstí. Když ho neznáte, tak to nedokážete rozeznat, ale my, co už ho známe bezmála 15 let, tak tohle jsou opravdu výkřiky emocí v jeho podání. A Pavel jednoznačně věří, že vyhrál. Vůbec o tom nepochybuje. Zatímco druhá strana teď, myslím si, jen doufá, že bohové byli dneska na jejich straně a že se snad rozhodčí smilují. Nevím, nechci to hodnotit, je to těsný zápas. Jsem na to zvědav. No, uvidíme, jak to viděli bodoví rozhodcovia. Každopádně Paolo Langer v třetím kole dokázal dostat Xaviera dvakrát na zem. A uvidíme, akú dôležitosť tomu prisúdia bodoví rozhodcovia. Tu na bol ten záverečný takedown, ktorý Langer načasoval v záveru. Tu na vidíme všetky údery. Signifikantnosť mierne na strane Xaviera. Takedowny 1-3 v prospech Pala Langera. No a poďme si teda vypočuť oficiálny verdikt bodových rozhodcov, ako videli tento zápas v poloťažkej váhe. First judge, 30-27, Xavier. Second judge, 29-28, Langer. And third judge,
29-28. And the winner by split decision, coming from the blue corner, Pavel Langer! Pavel, congratulations, obrovská gratulace, tohle je suverénně největší senzace na téhleté kartě. Jak se to stalo, že si takhle dokázal vlastně vybudovat a porazit Rafaela Xaviera? Je to všetko zásluha našej každodennej tvrdej práce a strategie, kterou jsme nastavili s mojím týmom. A som strašne šťastný, že som dneska spravil tento krok pred a podarilo sa mi uspieť aj voči tak kvalitnému superovi, ako je Rafael. It's all about the strategy what we made with our team and how hard we work in our training camp, and I'm very satisfied and very happy that I succeed against this kind of opponent like Rafael is. Neuvěřitelné vlastně, jak lidi si byli jistí, že nemá vůbec žádnou šanci. Motivovalo tě to, ty komentáře potom, co jsme vyhlásili tenhle ten zápas, že vlastně si skoro až potrava, někteří říkali, pro Xaviera. Netreba nikdy nikoho odpisovat a rodiče mám vždycky učili se nezdávat a preto, kým bojuješ, nemůžeš prehrať, aj keď to někdy nevinde. Ale jde o to se stále postavit a pokračovat a někdy to přinese úspěchy a výsledky a mně to přineslo právě dneska. Everybody was expect that Paolo was a really big underdog, maybe the biggest one on this card, but he said that you can succeed if you believe in yourself. My parents always says that you have to work hard and then you can succeed. So I did it and sometimes you win, sometimes you lose, but I succeed tonight. Thank you very much. Paolo Langer. Chcel by som sa ešte z celého srdca poďakovať všetkým ľuďom okolo mňa, čo na mne pracujú, čo to so mnou nezdávajú, celému môjmu týmu, aj čo sú tu Maťo Božík, Mišo Bodnár, všetci, čo so mnou trénovali, Peťo Takáč, Vlado Sabo, obrovská vďaka tento tréningový kemp Marekovi Ondovi, potiahol ma, čo sa týka sparingov, boxe, pomáhal aj nastaviť taktiku, samozrejme môjim sparing partnerom Adam Naď, bratia Sikorovci, Anton Vihilský. A takto narýchlo to možno zabudnem, nespomeniem si na niekoho, ale toto víťazstvo by som chcel venovať jednému zo svojich trénerov, ktorý mal nejaké zdravotné problémy, musel postúpiť za krok, tak skoré uzdravenie, Vládku, drž sa, želám ti veľa zdravia a dostan sa z toho čo najskôr. Poslední otázka je niekto, koho by si rád proti sobě videl příště? Tak Ondrej, ty si slúbil nejaké veci, keď si mi ponúkol tohto supera, takže verím, že sa to pohne a vykročíme k tomu, čo sa povedalo. OK, Paolo Langer said that I want to thank all these guys from my team who support me in my training camp and in my life. They never give up on me and this victory is also for them and also for one of my trainers. Thank you very much. Paolo Langer, one more time, one of the best winners tonight. Rafael, heute lief es leider nicht so gut für dich. Deine erste Niederlage bei Octagon. Erzähl, was war der Gameplan, als du in den Cage gekommen bist? Just mal vielen Dank, dass du hier kommst. Sorry, wenn ich gewinne. Aber ist gut. Ich bin glücklich, ich bin gesund. Ja, wieder Gym, wieder trainiert und zurück, mehr stark. Vielen Dank an meine Gegner, war jetzt schwer. Immer wechselt die Gegner, das ist ja nicht gut für den Kopf, war ich nicht 100% sicher, ich für einen Fight, den Kampf. Aber alles gut, ich bin glücklich. Okay, when I asked him, it didn't go as he expected, today he lost.
what was the game plan. He just replied, well, it wasn't as I expected. It's okay. I'm still here. I'm healthy. I'm going to go back to the gym again. I learn again, and then I'm going to prepare myself for a new opponent. Still, he's very happy that he put on a good show and a good fight. Rafael, wann sehen wir dich wieder? Hoffentlich bist du nächstes Mal wieder dabei. Sofort. So he would like to fight immediately. We're going to get back to him very soon. Vielen Dank, München. Vielen Dank, Rafael Javier. Ale tohle, bavil jsem se krátce s Johnny Walkerem, tohle je velké zklamání pro něj, pro celý tým, pro rodinu, pro Rafaela. Teď to nese statečně, ale myslím si, že to je pro něj tvrdé KO, co mu Paul Landwehr připravil. Největší překvapení karty, suverénně, a možná jsme v únoru, ale možná roku, možná celého roku překvapení. 16 elitních bojovníků z Evropy. O prize money 1 milion eur. Začínáme už 4.3. v Ostravě. Oktagon poprvé zamíří do Bíd Sever. 15.4. Home Credit Arena Liberec.